Rádio Republika. Informace, které se nikde jinde nedozvíte. Zprávy z domova. 3 roky poté, co skupina poklidně jedoucích pandurů narazila do nešťastně zaparkované Fabie, jsou tyto konečně opraveny. Po vyčíslení opravy pravého předního světlometu ve výši 96 milionů korun se armáda rozhodla vyhlásit výběrové řízení na odolnější vozidla. Jako první se přihlásila Škoda Mladá Boleslav, která přislíbila model Fabia dovybavit střešním kulometným čapím hnízdem a bude mít i brzdy. Citát dne. Svět patří těm, co to posrali. Dan Ťok. Ze světa. Vědci z celého světa svolali tiskové konference, na kterých chtějí prezentovat unikátní snímky černé díry. Ministryně financí Čar a kouzel Alena Mastná-Schillerová k tomu uvedla. Já se toho nebojím. Ať to klidně zveřejní, když to chce někdo vidět. My pouze dodržujeme programové prohlášení vlády. Rádio Republika. V souvislostech. Václav Klaus mladší hledá nové členy do své strany Ku Klux Klan. Z psychiatrické léčebny v Bechyni utekly 3 chovankyně. Někde musí být Chcete mě? Dnes tu máme páreček bostonských teriérů. Daníka a Martičku. Jsou ve výborné kondici, dobře živeni a udržováni. Až donedávna si žili na vysoké nožičce, v luxusních pelíšcích a na barfu. Bohužel však neposlouchali páníčka na slovo, tak je vyhodil u silnice a ujel. K vyzvednutí pouze takto v páru a vhodní pro movitější chovatele. Děláme všechno pro to, aby se síznost dálnice i v takovýchto klimatických podmínkách udržela. Čím méně se těch dat používá, tím vlastně nepřispíváme k tomu, aby byla levnější. Ze světa. Italská firma Avio Interiors přišla s plánem, jak do letadel dostat co nejvíce lidí. Cestující už nebudou sedět na klasických sedačkách, ale budou se opírat o zvláštní takzvané stojící sedačky. V letadlech tak budou v podstatě stát. Firma Boeing reagovala zavedením padákové zastávky na znamení. Dodavatele padáků vybere Miroslav Kalousek. Vážení posluchači, vítám vás u diskuzního pořadu Rádia Republika do hloubky. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Dnešním tématem je strach z islámu. Co na to expert Honza? Tak my se islámu rozhodně nebojíme. Islám je úžasná věc, kdy ženská stojí u plotny, nevěra žen je trestána a já si myslím, že je to ideální rodinný model, kdy žena drží hubu a krok. Co na to expert Radek? Mně nezbývá, než souhlasit. V tomto je islám skutečně velice pokrokový. Má ovšem nějaké mouchy, a to je například zákaz konzumace alkoholu a vepřového masa. Vidíte v tom nějaké řešení, pánové? No, my jsme se o tom s Honzou před natáčením bavili a napadlo nás vlastně spojit ten náš tradiční český ateismus s islámem. A vytvořit tak vlastně nový takzvaný ateislám. To je úžasné, každé náboženství je založeno na nějaké knize, Talmud, Korán, Bible. Máte taky nějakou knihu takovouhle? Prosím vás, kniha, dneska už někdo knihy nečte. My máme instruktážní DVD od Rosenberga. Rosenberga, jak se to jmenuje? Od píšťaly k plotně. Pánové, děkuji vám, to byl pořad do hloubky pro tento týden. Naschledanou. Jak to vypadá v kabinetu Andreje Babiše? Šli do toho s čistým štítem a dobrými úmysly. Padali však jeden po druhém. Nakonec zbyl jen Brabec. 7 zbytečných. Aktuálně. Předseda KSČM Vojtěch Filip dokázal, že komunisté už skutečně nejsou ti soudruzi jako před revolucí. V Přerově si došlápl na úředníky finančního úřadu s výhruškou, že pokud nenechají jeho kamarádíčka kapitalistu na pokoji, můžou si klidně hledat novou práci. Po 30 letech se tedy komunistům opravdu podařilo dokázat, že jsou moderní politickou stranou bez historického stigmatu. Jako škoda, že se nám tam nevešlo všechno. No, Už máme vypadnout teď. To byl napichovaný program. No, Dobře. Tak Jeníčku, tak se oblíkni a... Od mikrofonu se loučí Divadla Republika! Jsem do ní šťouchnu. Jo, ale jenom kdo žeber, to se nepočítá. Rádio Republika.
Rádio na vaší straně.